Martine. Cože? Dá ti do držky. Tobě, vole, čáro si. Jsem ještě větší homouš, než ty nahoře! I love you. Ale pojďte zamávat tomu taxíkovi. Ale svíkněte. Já se zamávám. No to dělej, vole. Prosím. Nebude se to. Tak Martin nám jde tady prcat. Pro puchu. Ale je sedačka. Počkej, mám tam foťák. Ty nic jde dělat. Stáň zpátky, ty žile. Martine. Počkej. Pane, dotočte, dotočte. Ty vole. Výrobní tenky.